Odčítání zlomků a celých čísel. Řešit budeme odčítání celého čísla 2 a zlomku 2/5. Nejprve převedeme celé číslo na zlomek. Jako jmenovatele zvolíme stejné číslo, jako má zlomek, ze kterým budeme číslo odčítat, tedy číslo 5. Do čitatele dostáváme součin původního celého čísla a zvoleného jmenovatele 2×5. Po úpravě dostáváme 10/5. Nyní budeme odčítat 10/5 minus 2/5. Teď mají oba zlomky shodného jmenovatele. Do čitatele nového zlomku se dostává rozdíl 10 minus 2. Jmenovatelem je číslo 5. 10 minus 2 je 8 a výsledný zlomek je 8/5. Při řešení druhého příkladu budeme postupovat stejně. Řešit budeme odčítání zlomku 1/3 minus 1. Opíšeme 1/3 a převedeme celé číslo na zlomek. Jako jmenovatelé zvolíme stejné číslo, jako má zlomek, se kterým budeme číslo odčítat, tedy číslo 3. V novém čitateli získáme součin původního celého čísla 1 a zvoleného jmenovatele 3. 1×3. 1×3 jsou 3 a ve jmenovateli zůstává 3. Po úpravě odčítáme původní zlomek 1/3 minus 3/3. Teď mají oba zlomky shodného jmenovatele a do čitatele nového zlomku se dostává rozdíl 1 minus 3. Jmenovatel je číslo 3. 1 minus 3 je minus 2 a výsledný zlomek je minus 2/3.